jen jednu cestičku znám. Na bebe přes les až k nám. Okolo hustého bází, každý den s jinou se schází. Na konci cestičky Jo, to se vyrovná. A ještě mu trochu schází. To ty dnešky, jo? To si necháš? No. Takovýhle heci. Skoro už má píle. Vám budou takový, jo? Prosím, ten to. Rekama. Když si svědu by moje zátku, oni byli zvyklí. Právě nejsi, jo? Jsem tam byl, když mu předávali tam. Co? Vypadá pěkně. Pavle, hoď to pro všechny, Pavle, hoď to pro všechny, máš mi dámili, ještě jednou bych tam měl hodit. Je nás tady málo! Hoď to na mě, no. Je nás tady Pavle málo, dokud mě přištějou lidí, právě. Vypadá to s tebou špatně. Počkej, vyhodněj tady oči, pak já už tady budu spát a budu tady. Máš tady postel? Máš tady postel? No tak je hotový, já před hodně rád budu odbírat a tebe vyhodně. Zabedník mozoru postavené, tam naše mamy se učili, ve škole číst a psát. I naše chaloupy půdolí, každý Čech musí mít rád. Ty naše chaloupy v údolí jsou jako lidičky na poli. Láskou a storností posvěcené, za velký rozhodů postavené. Tam naše mamy se učili, ve škole číst a psát. Ty naše chaloupy v údolí, každý Čech musí mít rád. Lísteček z památníků, ten nám vzpomínku dává. Ať je to na maminku, bajo, anebo kamaráda. Lísteček z památníků, svět
Janka, jak slyšela, hned ke mně běžela. Vítám tě, můj milý, k nám, vždyť já tě zdaleka znám. Vítám tě, můj milý, k nám, vždyť já tě zdaleka znám. Jak pak bys mě neznala, když jsi se mnou spala? Jak pak bys mě neznala, když jsi se mnou spala? V té naší komu